City of Lost Heaven launched the Mafia franchise, a series of gripping crime dramas that spans multiple decades. Mafia: The Definitive Edition is a complete remake of that influential game. A faithful recreation of the original, the Mafia remake revisits Lost Heaven at the height of Prohibition. The game's been built from the ground up by Hangar 13, with a team that includes many veterans from the 2002 version, as well as from Mafia 2 and Mafia 3. Our goal was to improve the game in as many areas as possible, given advances in technology, game design, and storytelling since the original release, while still remaining true to the Mafia's story, characters, and spirit. The entire city has been rebuilt and even redesigned in some Právě, Tom přišel, jako vypadá líp, ale zase vypadá jakože opálenější. Is close to the original story, which tells the tale of Tommy Angelo, a cab driver. Jak na tím otevře, když na něj namířej. Falls in with the mob guys before rising to become one of Lost Heaven's most feared gangsters. Strašně jinak. Over 8 years during Prohibition and its aftermath, this is an epic crime story set against the backdrop of 1930s. Ty ten vole. Výrobce zbraní Vinny a tvrdošíjný detektiv Norman. Jo, to střílení je hrozný, jak tam všechno vybuchuje. Právě. Když my jsme hráli u benzínky to video, tak tam prostě... Další věc. Je tu motorka. Wow. Ale ta mise poslední, tam tak jak je střílení. Pak jsou tady nový to. A ta motorka... No. Jsem zvědavý na tu motor. Ale potřebujeme... Iso, uděláme to... Hele! Je tady odkaz na Brno. Brno Il. Už seš u mise výlet do přírody? Já jsem teďka u motorku. Jak to ještě o tom povídat? Jo. As with the original Mafia, the heart of the Definitive Edition is its missions. We've worked very hard to ensure that each mission has jako to zblízka bojová. Inspired by the original game. Už tam má takový smyky u toho, u té zámu. Spadne na motorce. A teďka už by mohli hrát. Výlet na venko. Dobře, už jsem tady. Tommy už tady. Unfortunately, the Salieri crew parťa Paulí musí vyrafarnout za městem, kde se potkají se Samem. Hej, to je úplně pro 2000, ty vole. Tak já nevím, jako... Taká je kacena. Jako, když tam je ten dubbing, tak bychom si to mohli pořídit, jo? Pokud tam bude ten dubbing, tak to nebude takový hovno jako to. Jako Mafia. Je to potvrzený, takže to robí. Já ti rožinu, jasně. Tak už seš v už seš to? V tom gameplay? Já kapsenu výlet do přírody. A tady nic zajímavého asi nebude. Jo, tady už jde, fajn sám. Minimapa! Minimapa vypadá strašně. A ten ještě to... Toto... To vlevo nahoře? To je pro 2020 hráče, vole! To je... Tak ale to je strašný. Jako pro idioty, vole! Tady to je hrozný. Počkej, Ty jsi to nikde v úkolu neměl, ne? Vždycky. Co máš udělat, jakoby? Falcone. A pak ještě, jak máš ty zbraně vidět. A jo, vole. No, z Mafie trojka. Cigaretka. Karty, vole. Jo, tady budeš sbírat i ty. Takový ty, no. Karty. Hej, tak to mě poser! To mě poser! Kde už seš? Je tam! Jak je tam trak a jak cvítí?
svítí tam, vole, úplně jako že maják, vole. A to se... A ještě... A ještě tam máš tu skurvenou... Ten skurvený bod. Neposer. Ale jako... Svítící, vole. Jako měli to udělat tak, vole. Že měli udělat remake Mafie dvojky a jenom remaster jedničky. Stačilo jenom zlepšit grafiku u tady té jedničky. Právě, vole. Snad tam bude vypnout ty body skurvený. Podle mě to prostě... To je prostě hrozný, já se budu prostě jenom dívat na ty videa a budem na to reagovat na videa. Cover mod, no. Tommy Angelo není to vycvičený voják jako vole, ten čurák z Mafie trojky. A ty vole, on může střílet, vole, to prostě z pistolí nevidí kam, ale může střílet a není vycvičený, vole. Voják. Ale ty jako waypointy, to je hrozný. Je strašný. A tam minimapa, já si budu... vypnout minimapa... Minimapa? Proč tam... Minimapa je strašná. Proč tam Pauli přiběh? Kanadská part. Střílecí mod... Takže ten cover mod mě nevadí, protože to bylo i v Mafii dvojice. Ale to střílení. A to jak rychle nabil tu brokovnici. Až teď tam přiběhne Paulí. Pane bože, to jsou fízlové Tommy. Já jsem samého našel si ho. Kšeftu s whisky. Je tento konflikt. Co? Fízové to mi. Jo, já jsem tam taky teď. Nikoho nezabilo. No výbuchák, svině baví. Proč se takhle hodně vybuchuje? Nějakým akčním, vole. Ty vole. Nebo kdy... Kdyby si myslel, že z toho udělá někdo film, asi někdo, nebo já fakt nevím. Dvě lékárničky. Hej, když jsme to hráli spolu, ty vole, tam bylo lékárniček. Kvůle, jako, vole, to bylo jedna lékárnička, jakože to. Zamysli jenom, třeba. A tady máš tři lékárničky. Kdyby si to neuměl prostě, tam ti dají 50 střel, vole. A ty to přežiješ, dáš si lékárničku, ve. A seš nesmrtelný prostě. A teďka jsem si uvědomil, my tady to video už nenatáčíme přes mobil. Dobře, nastup si. No, dobře, nastup si. A jo? Co to dělá? Kurva je? Co tam dělá takovýhle jeep? Tank? Co tam dělá takovýhle tank? To bylo jenom v extrémní jízdě. A proč máš nekonečnou nábojů? Jakože what? A proč tam je veprostřed... Nekonečnou nábojů tam nemá. Proč tam je veprostřed ta mezera jak boss Minecraftu? Ale to mě poser. Jo, vole, motorka. It's across the city and range from high-speed chases and races to violent confrontations and stealthy assassinations. Ty pičo tank, vole. Jako aspoň, že tam je. Ale ty závody pošedla chlupský. Líbí mi, ty je strašně formulná. O, teďka už tady je Lincoln. Jaký úplně vystrčený jsou. And especially for those members of the team who worked on the original. On behalf of the entire team at Hangar 13,
Mhm, honičky, závody a se hra dostane. Dobře, je to na... Definitiv... Je to na Steamu, na Epiku? No, starý, pan, má firma. Koupím si to, když to bude na Epiku zdarma. Proč je Lincoln Clay to v sériích Mafia 3? No, proč je to v Mafii jakože... Mafia 3 je GTAčko, ne? Free svět, všechno, můžeš tam odpouchnout tvoje celé město klidně, vole. Nečekejte, že budou jedna z tady ty hry, budeme se držet Mafie originální. Jo, radši, vole. Jako jedině, když to bude na Epiku zdarma, anebo když nám to skoupí Skip Wander. Ha, to je no. No, tak já bych to ukončil tady. Jo. Že nějaký shrnutí nakonec. Shrnutí nakonec. Nikdy nedávejte Američanům, aby dělali mafii. A jo, tady to někdo napsal do komentářů. Vývojáři, Tommy není cvičený voják, also Tommy. Přebíjí zbraně rychlostí blesku. Jo, vole. Než si vyklepal ten revolver a dal tam všechny ty náboje, tak to trvalo asi 15 sekund, vole. A tady uděláš. Vž, bum, 2 sekundy asi, vole. Takže... No, hele, tady to přesně. Dejte tam jakože cover mod, to mě nevadí. Hele, Kubo, tady ten, koukni se do komentářů. Teda, a počkej, Matouš, tady je. Ne. Koukni se tady do komentářů, tady Matouš. Kdyby tam dali jakože Mafia 2 cover mod, teda... Tyhle, teďka mi to vypadlo. Kdyby tam dali prostě střílecí mod z Mafie 2, okay, tak by to tolik asi nevadilo, jakože. Hele, tam minimapa a otazníčky, lol. Taky bych to zrušil, dobrý, máme stejný názor jak lidi v komentářích. Na to se udělá petice. Jo, a mohli nechat, jakože když přebiješ, tak kdyby se ti tam zbyl nějaký náboj v tom zásobníku, tak kdyby si přebil, tak by si měl novej, to by mohli taky nechat. Jako bylo by hustý, kdy... Výrazně zpomalit přebíjení, to dát nějaké recoil, zahrnout ztrátu nábojů po přebití po prázdných zásobníků, natáhnout kohoutky pistolí, vyměnit mířidla Thompsonu, tyhle jsou z Vorňáky 2. Některé animace jsou špatný, hod molotovem, běh s dlouho zbraní v jedné ruce, vypadá hloupě a je to nereálný. Jo, přesně. Když jsi měl v Mafii 1 zbraň třeba Thompsona, tak sněžil jako, že to má vepředu. A když jsi běžel tady, tak tu brokovnici, on ji prostě v ruce neměl, takže... Ale tady i to píše, že to, když jsme hráli my, tak je to takový hororový, že jo, ta jednička, tady to je prostě akční. No, právě, já jsem se tam bál normálně. Ale když jo, já jsem se normálně bál. Prostě, třeba... Tady to působí jako nějaký, vole... Walking Dead, vole, 2, vole, nebo já nevím, nějaký zombíci, vole, ale jako by dobrý, kdyby teďka, a to není stream. Já už ti předávám slovo a to, už si to okomentuje a ukončí to bez jen. Takže prostě nazdar, nazdar, vole! Odebírejte, lajkujte, sdílejte, prostě všechno, co můžete dělat, nazdar.